Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je generální ředitel Českých drah Miroslav Kupec. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Pane řediteli, už víte, jak je možné, že vám před týdnem ujel vlak s 11 cestujícími bez strojvedoucího, že tam nefungovala záchranná brzda, že ten vlak neovladatelně ujel celých 6 kilometrů, než se sám zastavil? Odpověď ano, víme to, když samozřejmě to vyšetřování probíhá, ještě není úplně u konce, ale víme, co bylo tou hlavní příčinou, proč k tomu došlo. Co bylo tou hlavní příčinou? Je, tou hlavní příčinou bylo to, že vlastně e, my přesně v rámci českých drah máme stanoveny provozní předpisy. Prostě ten systém je nastaven dobře, ale bohužel se stane, že v tom obrovském množství vlakových spojů, které vypravujeme denně, to je 7200 vlakových spojů a při tom počtu strojvedoucích, kterých máme zhruba 3600 v té osobní železniční dopravě a dalších 800 vlák na dní. tak se prostě stane, že Čas od času dojde k selhání toho lidského faktoru. Takže tohle to byl... byla chyba strojvedoucího, který nepostupoval tak, jak měl postupovat? Přesně tak, to byla chyba strojvedoucího, který porušil předpisy, které, které má pro výkon té služby. Jedna věc je, že strojvedoucí poruší předpisy, tak jak se to objevovalo v médiích, tak si asi dokážeme zrekonstruovat, že ten vlak se porouchal, ten strojvedoucí vystoupil, aby ho opravil, přitom ten vlak se rozjel, zavřeli se dveře. Ale člověk by laicky předpokládal, že tam je bdělostní tlačítko, které když ten strojvůdce nezmáčkne, tak ten vlak sám zastaví, že bude fungovat záchranná brzda. Tady v tomto případě nic z toho nefungovalo. To je také v pořádku? Ne, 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 ono to je trochu jinak, ale když to popíšu velmi zjednodušeně. On zaregistroval poruchu brzdového systému. Prostě zjednodušeně ten vlak mu dobržďoval po té, po té cestě. On tedy zastavil a teď první chyba, kterou udělal, nedostatečně zajistil ten vůz proti tomu pohybu. Vylez ven z toho vlaku. To znamená, nedal něco pod kolo Spíš ne, jakoby ne, ne, neotevřel ten kohout toho vzduchu tak, aby se upustil vzduch z toho podvozku a, a prostě to vozidlo nemohlo nemohlo dál pokračovat, nemohlo se v žádném případě rozjet. Já to říkám velmi zjednodušeně. Vystoupil ve, našel zkontrolovat ten podvozek. Druhou věc, kterou neudělal, měl dát klín na kola, aby se ten vůz náhodou nerozjel v žádném případě. A to byla druhá věc, kterou porušil. No a pak teda zjistil nějakou závadu na podvozku. A mezi tím tedy se ten podvoz se ten ten vůz rozjel. A protože samozřejmě v rámci toho vozu je zabezpečení dveří, a tak, se té, zavřeli? tak se oni okamžitě zavřou a on už se do toho vozu zpátky nedostal. A to už potom není možné zastavit? To nemůže fungovat ani záchranná brzda? Jen, no, ono, záchranná brzda fungovat může, ale při té poruše toho podvozu, kdy nebyl od, kdy byl v podstatě bez vzduchu ten podvozek, tak to prostě nefungovalo. Ale v každém případě je potřeba říct, to, co zafungovalo zcela stoprocentně je, že ten motorový vůz má takzvanou kolejnicovou brzdu což často vídáme zejména na tramvajích třeba, Když on brzdí takovým, takovým vlastně plochým, plochou částí o ty koleje, tak ta kolejnicová brzda fungovala. A ten vůz, i když se sám rozjel, nemůže překročit rychlost 20 km v hodině, a to se také stalo. To znamená, že ono následně ještě došlo k tomu, že on zjistil, kdo v tom vagónu je, toho nasměroval do té kabiny, ten to ještě přibrzdil, nicméně ta kolejnicová brzda zajišťovala, že nemohl ani, v žádném případě nemohl ten vůz se rozjet větší rychlostí než 20 km hodině a tak, jak byl potom zastaven, tak z této rychlosti zarážkou. To znamená, v tomhle případě říkáte chyba lidská, chyba strojvedoucího, když vezmeme ty další dvě události, ta skoro rážka v kdy ty vlaky se zastavují stavili 34 metrů od sebe, srážka dvou lokomotiv v Budějovicích. To byly také lidské chyby, také chyby strojvedoucí. Já to nerad říkám, ale prostě je to tak. Nejedná se v žádném případě o nějakou systému chybu v rámci českých drah, ale prostě bylo to selhání toho strojvedoucího, konkrétně v těch Hejpovicích, on nečekal, na ten signál k tomu odjezdu, ale prostě automaticky se rozjel. On si okamžitě uvědomil, že udělal chybu, začal brzdit, ale už se dostal vlastně na tu koleji, proti které už teda na druhém konci o těch 35 metrů stál ten osobní vlak, když ho viděl, že tam najíždí. Takže ano, stala se velká chyba. Nicméně oba tedy zareagovali, oba ty strojvedoucí v obou těch vozech zareagovali okamžitě. Takže ten, co udělal chybu, na to zareagoval a tam ten, když viděl, že tam je vozidlo, které tam nepatří, tak také zastavil. Vy jste dnes o těchto třech případech jednali, když říkáte tedy chyby strojvedoucích. Co je závěr? Co budete dělat? Ten závěr je znova. Není to systémová chyba českých dráh. Dobře, ale jsou to tři události za týden? Ano, přesně tak. A došlo k porušení prostě pravi, platných pravidel. To znamená, že my, a takhle to děláme historicky, vždycky děláme vyhodnocení té, které mimořádné události. To znamená, že existuje pouční list a ten pouční list se dostane ke každému z těch strojvedoucí, z těch 3600, o kterých jsem mluvil, a vždycky je s tím seznámen a vždycky je tam popsáno, k čemu došlo, co bylo příčinou a co se musí, nebo co se stalo špatně a, a co se nesmí opakovat a musí si na to ten strojvedoucí v každém případě dát pozor. To znamená, je to jakýsi, jakýsi poučný list. Druhá věc je, že samozřejmě my v těchto případech, kdy se to takhle jakoby nakumuluje, tak zvýšíme kontroly. To znamená, my máme zhruba 100 pracovníků v té síti, kteří dělají supervizi těm strojvedoucím. To znamená, tam okamžitě tedy e, budou zvýšeny kontroly jak při nástupu strojvedoucí do práce, konzultace s nimi, tak i při tom samotném výkonu té práce toho strojvedoucího. To znamená, že ten kontrol s ním jede po určitou trasu. E, v neposlední e, věc, e, řadě e, my víme, k čemu dochází na železnici obecně a to je to, že neexistuje v podstatě evidence toho, jak daný strojvedoucí, jakou odpracuje pracovní dobu. Ono se prostě běžně stává, že někteří strojvedoucí u toho svého kmenového zaměstnavatele. Vykonají nějakou směnu a potom, aby si přivydělali, jdou jezdit u jiného dopravce, třeba nákladního, anebo také u dopravního podniku v Praze s tramvají. Jak často se tohle stává? Bohužel se to stává, ale protože ten systém vlastně vy v tom současném systému nezjistíte, pokud se něco nestane, tak vy nezjistíte, zda se nestalo to, že ten strojvedoucí vlastně neporušil ty základní podmínky, že musí mít nějaký odpočinek, že nesmí prostě pracovat. Jak, jak to několik... chcete změnit? Budete chodit kontrolovat, co dělají ti tě, <těk> vedoucí, ne. jestli spí doma nebo jestli někde nejezdí? To samozřejmě možné není, ale v tuto chvíli poslanecká sněmovna projednává změnu zákona o drahách. A jedna z iniciativ, kterou, pro, řekněme, odstartovali české dráhy, dlužnost jít v úzké spolupráci s ministerstvem dopravy, je takzvaný monitoring licence strojvedoucího. A pokud ten to znamená, to, jestli tomu dobře rozumím, že na základě toho vy budete vědět u všech, do, u všech provozovatelů dopravy na dráze, ono, jestli tam nepracuje. Ono to funguje tak, že každý strojvedoucí má licenci. Vy do dokumentace při odjezdu vlakové soupravy, dokumentace zprávy železniční dopravní cesty, nahlásíte to číslo té licence. A tímto ale v tuto chvíli končí. Ta změna toho zákona počítá s tím, že dál tato informace půjde do evidence drážního úřadu od každého dopravce. Každý dopravce prostě bude muset tu informaci sdělit. Dobře, ale kdyby ten člověk místo toho, že jezdí s tramvají u pražského dopravního podniku, jezdil s autobusem nebo s něčím, tak to samozřejmě co nejezdí nepoznáme. po dráze, tak to stejně nepoznáme. No, tak samozřejmě, pokud bude prodávat do pokladny supermarketu, tak to také nepoznáme. Takže půjde je to dostatečné mluvit. opatření? No víte co, jako my nemůžeme stoprocentně zajistit, že ten člověk přijde domů po té směně a bude odpočívat my nemůžeme samozřejmě zabránit tomu, že bude pracovat na zahradu manuálně a prostě bude a unaví, se, se tím. to prostě takhle nefunguje. Já se zeptám v téhle souvislosti ještě na jednu věc. Asi nejznámější český strojvedoucí Michal Kopťar, který měl velmi populární profil na Twitteru a na konci roku od vás odešel do Regiojetu, tak svůj odchod z českých drah pro web z dopravy CZ vysvětloval nastavením turnusů, tím, že může mít až 14 nočních za měsíc, že by neměl dost času na odpočinek, na normální život. Díval jste se na to nebo sledoval? Ale jste to měl pravdu? Je to opravdu takhle nastavené? Není to pravda. My samozřejmě velmi dbáme na to, abychom dodržovali, dodržovali pravidla výkonu práce těch strojvedoucích. Počkejte, ale zákoník že do toho skáču, jedna věc je zákonník práce, my konec konců v rozhlase taky máme směné provozy. Jedna věc je, že se vejdete do těch, do těch pauz, ale druhá věc je, že vám i tak, když se dostanete do všech těch zákonných lhůt, tak zvlášť s nočními službami tomu člověku nemusí zůstat moc času na to, aby se věnoval rodině a tak dále. Sledujete opravdu, jestli je to lidské, jak jsou rozepsané ty služby? Víte, jestli je to lidské, ono je to taky hodně individuální, prostě každý ten člověk je nastaven jinak. A... My obecně e, nastavujeme ty směny tak, abychom neporušili v žádném případě e, žádná pravidla a aby ten strojovědoucí měl prostě prostor na ten odpočinek. To a nejde jste ani tedy nějaký... přesvědčení, že to je dobře, my že si nemají na co stěžovat? o tom, že si nemají jakoby hromadně na co stěžovat. Individuálně samozřejmě ty stížnosti jsou a my je vždycky řešíme. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je generální ředitel Českých drah Miroslav Kupec. Pane řediteli, vy jste v poslední době několikrát naposledy v dnešních hospodářských novinách mluvil o tom, že v nejbližších pěti letech chcete nakoupit nové lokomotivy, vagony a soupravy až za 40 miliard korun. To je vaše přání nebo už je to rozhodnuto a někým schváleno? To není přání, to je realita, která odráží naše, řekněme, ty budoucí závazky, které máme v té a budeme mít v té regionální a dálkové dopravě. To znamená, že a samozřejmě týká se to i té naší komerční dopravy, protože my máme v podstatě tři oblasti v té osobní železniční dopravě. Ta první to je ta regionální doprava, kde my na základě smluv s jednotlivými kraji zajišťujeme regionální železniční dopravu. Pak je ta část, kde na základě smlouvy s ministerstvem dopravy zajišťujeme závazkovou dálkovou dopravu. A pak je ta třetí část, a to jsou komerční výkony, kdy jezdíme samozřejmě dálkové, dálkové výkony v komerci. Typickým příkladem je Praha třeba Ostrava na koridoru, ale samozřejmě jsou to i naše komerční, komerční dálkové mezinárodní linky na jedné straně do Vídně, do Grácu, na druhé straně přes Berlín až do Hamburku. A na to všechno tedy potřebujete nová přes, vozidla za 40 miliard. Přesně tak. A my máme... Máte na to peníze? My na to peníze si musíme najít a vytvořit. Prvním, samozřejmě hlavním, Cílem je, že hospodaření společnosti České dráhy musí být pozitivní a musí být ze ziskem. To je první zdroj. Druhý zdroj je ten, že České dráhy mají spoustu nepotřebného majetku. České dráhy se v těch následujících letech budou úplně toho, toho majetku zbavovat. Tím prvním velkým hlavním projektem je převod zbytku pozemků kolem nádražních budov. My jsme před dvěma, dvěma lety převedli téměř 950 nádražních budov na zprávu železniční dopravní cesty. A málo kdo ví, že ale ty pozemky, které jsou kolem těch nádražních budov směrem pod koleje, ale i ven do té komerční zóny, jsou pořád českých drah. A ty tedy budete prodávat? A ty budeme prodávat se ŽDC v rámci projektu, který teď vrcholí. A to vám bude stačit? No, tak ten projekt je ohodnocen na... Téměř 20 miliard korun. Je ještě diskuze o tom, jestli ta metodika na základě které jsme to ocenili, je správná, ale stačit to nebude. Další naše nemovitostní projekty jsou developerské projekty v Praze. České dráhy mají kromě pozemku na hlavním nádraží také vlastně celé to, ten areál nákladového nádraží Žižkov celý areál kolem Smíchovského nádraží. To znamená, že tím vším tedy si na to vyděláte. Chci říct, v obou případech budou vlastně tam na těch místech vznikat nové městské čtvrti a my ty pozemky budeme prodávat za tržní ceny a to jsou také zdroje pro, pro obnovu toho vozového parku. Když ty peníze budete mít, co vlastně budete kupovat? Budou to lokomotivy, budou to vagóny, budou to celé soupravy? Bude to všechno, co říkáte. My samozřejmě máme přesně stanovený plán, ten náš plán obnovy jednak říká, že budeme modernizovat stávají, stávající vozový park. To také bude něco stát. Typickým příkladem je to, že jsme v loňském roce totálně obměnili interiér té řady Pendolino. To si naši cestující určitě všimli. Budeme dál také nakupovat, řekněme, použité vozy a soupravy v Evropě a budeme je modernizovat. To je ta druhá oblast. A ta třetí, že budeme kupovat nová vozidla. A u těch nových vozidel, Protože jsme sektorový zadavatel, musíme soutěžit, to také děláme. V tuto chvíli třeba už máme uzavřeny dvě soutěže. První je na 50 osobních vozů 200 km rychlosti. Ten dodavat, dodavatel je konzorcium Siemens Škoda, ten, ten kontrakt je podepsán. V tuto chvíli uzavíráme soutěž na 50 elektrických jednotek pro 160 cestujících. Takže to jsou vlastně máme celou řadu těch kolových vozidel, které budeme soutěžit a soutěžíme, jsou v tom nové lokomotivy, až 60 nových lokomotiv. Okay. Takže celý, celou tu šíři toho vozového parku, jak pro tu regionální, tak pro tu dálku a mezinárodní dopravu. A vy už jste avizoval, že chcete kupovat i lokomotivy a vagóny, které zvládnou rychlost 230 km za hodinu. Kdy se takovouhle rychlostí někdy v Česku svezeme? No a to je velmi zajímavá informace. E, za prvé, my první, kde budeme jezdit tou 230 km rychlostí, je mezi Berlínem a Hamburkem, kde už nám společnost DB, náš partner, avizovala, že od roku 2024 na tomto úseku chce a předpokládá, že se bude jezdit touto rychlostí. A protože tam jezdíme my s našimi soupravami, mimo jiné, tak už ty vozy na to musíme mít připraveny. A kdy to bude u nás? No a teď je to otázka e, a souvisí to úzce s vysokorychlostními tratěmi. Česká republika už v tuto chvíli začíná tedy řešit vysokorychlostní tratě a postupně bude zprovozovat zpráva železniční dopravní cesty jednotlivé úseky. A než se ty jednotlivé úseky propojí jednoho dne v ucelenou dlouhou trať a bude mít smysl na to nasadit třeba ty jednopodlažní známé jednotky, IC nebo TŽV z Paříže nebo z Francie, které jezdí 350 km hodině, tak v tom přechodném období budou tyto úseky vlastně konstrukčně připravené na to, že se tam bude moci jezdit 200, ale až 230 km hodině. Takže ta první fáze, než se ty vysokorychlostní tratě propojí, tak tam my budeme využívat tuhle techniku. Dnešním hostem 20 minut rady žurnál zůstává generální ředitel Českých drah Miroslav Kupec. Od září loňského roku zavedla vláda 75% slevy jízdného pro studenty a pro seniory. Projevuje se to výrazně ve vašem provozu? Máte vlaky výrazně plnější? No, my jsme v loňském roce připravili vlastně rekordní počet cestujících, téměř 180 milionů. Meziročně je to asi o 4,5 milionu více. A co se týče těchto slev, tak ten nárůst, ten nám, řekněme, statisticky ukázal, že je kolem 4-5%. A to, to stále znamená, platí. To a to stále platí? Stále, a to, je to je stále platí s tím, že zhruba těch 40% našich zákazníků ty slevy využívá. E, těch 4 nebo 5% to je průřezově, to je průměr za celou síť. Jsou nějaké linky nebo nějaké oblasti, kde ten nárůst je výrazně větší? E, asi to a není rovnoměrné, ale já vám to teď Mám Nemáte to nemám tu informaci. Ne, máme to sanalizované a ale já vám vy... ji teď neřeknu. Blíží se jaro, blíží se léto. Dá se předpokládat, že třeba seniori, kteří ty slevy mají, budou víc jezdit na výlety. I na to jste připraveni, že by ten nárůst byl ještě větší? Máte záložní vagony? Máme, my jsme vlastně od počátku toho, kdy byly ty slevy vyhlášeny z toho září loňského roku tak my jsme do systému zařadili asi 50 osobních vozů, které máme jako posilové. A máme je pro, řekněme, připraveny pro ty momenty, kdy, kdy je potřeba ty vlakové spoje posílit. Takže ano, my se snažíme prostě a budeme reagovat na tu momentální poptávku pro cestující je samozřejmě důležité i vybavení vlaků. Vy jste nedávno říkal, že podle průzkumů, které máte, tak cestující nejvíc chtějí elektrické zásuvky, aby si mohli dobíjet mobily a notebooky a potom Wi-Fi. V jak velké části vlaků už tohleto vybavení máte? No, tak my dneska, my dneska máme tu výbavu Řádově. asi v 800 dálkových a regionálních spojích. To znamená už, my, my v podstatě ještě v letošním roce bude dalších 300 jakoby osobních vozů nebo souprav, které budeme vybavovat wi To znamená, že e, jako neustále, neustále rozšiřujeme tu službu e, v té dálkové i regionální dopravě. V tomhle týdnu se objevila informace, že Wi-Fi ve vlacích přestane být neomezená, že zavedete limit. Už je to definitivně rozhodnuté? Už víte, od kdy to bude a jak velký ten limit pro cestujícího bude? My jsme dosud měli uzavřenou smlouvu s operátorem O2, měli jsme výjimku z všeobecných obchodních podmínek, která říkala, že máme vlastně možnost přenášet neomezně data do těch našich vlaků. Dlužno říct, nechci říct, že se to zneužívalo, ale náležitě se to využívalo. A tady asi lze říct, že tomu operátorovi došla trpělivost a my jsme dostali vlastně výpověď ukončení té výjimky k 34. To znamená, že my musíme uzavřít nové smlouvy, musíme se dohodnout na tom, kolik nás budou stát ty SIM karty s těmi datovými, datovými výkony. A zcela určitě dneska můžu říct, že omezíme ten přenos dat v těch, v těch našich vozech. To znamená, že jestliže to bude 500 megabitů, v tak to bude ale znamenat, že bez problémů ten člověk bude moct surfovat po internetu. Nicméně nebude asi možno to, co je dneska, že si stahuje obrovské množství dat. Jinými slovy, když ten student si v Pardubicích sedne do vlaku a jede do Prahy, tak za tu cestu si stáhne filmy. Prostě to už možné nebude. To číslo, které jste řekl, to je pracovní nebo to je definitivní? Ne, 500? to je pracovní. Může to být. My, my samozřejmě zjišťujeme, jak jsou na tom okolní země a třeba Deutsche Bahn má pro druhou vozovou třídu 200 megabitů, pro tu první 500. Teď to analyzujeme, ale jedno může jistě. Určitě k některému, nějakému omezení dojde. Když se mluví o železnici, také se mluví o spožděních. Vaši kolegové dispečeři na Twitteru pravidelně každý týden zveřejňují, kolik vlaků dorazilo do cíle včas, respektive maximálně s pětiminutovým spožděním. Když jsem se díval na ta data za posledního půl roku, tak to procento týdenně za týden se pohybuje od nějakých 84 do 2, 90%%. Když to přiložím, znamená to, že plus minus každý osmý nebo devátý vlak přijede později o víc než pět minut. To vás uspokojuje tohleto procento? Ne, to mě vůbec neuspokojuje. To by vás uspokojovalo? <laughs> no, samozřejmě číslo, který by se blížilo ke 100%, ale ono je potřeba si uvědomit, že na české infrastruktuře se obrovsky investuje. To znamená, naše partnerská firma Zpráva železniční dopravní cesty vlastně masivně obnovuje, obnovuje koleje, rozšiřuje kapacity těch kolejí. Jinými slovy, je spoustu výluk na těch tratích. To znamená, že to také omezuje, omezuje tedy ten, ten jízdní řád. A z naprosté, většiny, naprosté většině případů ten důvod toho spoždění není problém toho dopravce a toho, že, že tam jsou ty výluky, že dochází k omezení, omezení toho provozu. Já věřím, že ta situace se zlepší, ale musíme být trpěliví, pr protože samozřejmě e, ta infrastruktura není v dobrém stavu a investovat se tam musí prostě. Říká dnešního z 20 minut radiožurnálu, generální ředitel Českých drah Miroslav Kupec. Díky, že jste byl naším hostem, díky za odpovědi zase někdy neviděnou. Děkuji vám za pozvání, mějte se hezky. Od mikrofonu se loučí i Tomáš Pancíř.